Už jsem to několikrát říkala, že by to byla pro mě hrozně velká čest vlastně, takže to hned, kdyby mi řekli běž hrát, tak já se prostě seberu a jdu. Podle mě každý zápas jsem byla na dvou paralelách, tyhle myslím, že jsem měla furt ty teploty a bylo to jako hrozný, ono jako třeba rodiče říkali, že prostě to není úplně dobrý jako hrát s těma paralelama jako v sobě. A tam to byla úplná jako laser show, mi přišlo prostě. Tam jsme hráli prostě tolik na cíti a prostě lítalo to, tyjo. Vždycky pak mi říkal jako tým, že tyjo, to byly neskutečný rány jako od nás. Ahoj, vítám vás u nového dílu Tiebreak Tennis podcastu. Dnes tu máme po čtyřech mužích mladou talentovanou dívku. Naše pozvání přijala 10. nejlepší juniorka světa a finalistka juniorského US Open Teresa Valentová. Ahoj Terko, vítej a děkujeme, že jsi přijala naše pozvání. Zdravím všechny televize posluchače, zdravím. Z pozice spolumoderátora mě doplní kolega David. Ahoj Dave. Ahoj Dave, ahoj Terko, zdravím všechny posluchače. Co víc popřát divákům do nového roku samozřejmě. K tomu se dostaneme asi na konci, Terko. Teďka, když jsem viděl ten úvod, klidně buď úplně uvolněná, vůbec se nestresuj, není to nic náročného, prostě si jdeme popovídat o tenise a myslím si, že to zvládneme úplně v pohodě jako každý podcast. Jo. Na začátek bych zmínil, že Tiebreak Tennis podcast a Tenisová stopa stále hledají své partnery, takže pokud byste nás chtěli podpořit, napište nám na našich sociálních sítích nebo na našem mailu tiebreak@tebetenis.cz. A teďka už se můžeme pustit do našeho povánočního podcastu s Terkou. Tedy na úvod se ptáme vždycky lidí, kteří jsou u nás poprvé, jak s tenisem začali, tak jak to bylo u tebe? V kolika letech jsi začala a kdo tě k němu přivedl? Jo, tak já začala ve svých 3 letech a přivedl mě k tomu tak trošku taťka, protože taťka ještě furt hraje. A když jsem byla malá, tak jsem vlastně s mamkou jezdila na procházky s kočárkem za taťkou, kde tady trénoval v Hloubětíně, takže jsme tam vždycky s mamkou jezdili a tak nějak jsem furt měla, jak jsem ho furt viděla, tak jsem prostě měla motivaci ho nějak jako porazit, takže jsem tak nějak začala do toho pinkat a no a tak jsem se k tomu dostala, no. Věnoval ses i jiným sportům, nebo od začátku byl tenis pro tebe tím sportem číslo 1? To já jsem se věnovala celkem do sportům. Z začátku asi nejvíc jsem dělala gymnastiku a basket, plus do toho tenis, takže gymnastika byla, když jsem byla malinká, basket nějak do takových 12 let si myslím, a to jsem dělala současně s tenisem a pak už jsem se musela rozhodnout, protože už to nešlo moc skloubit, jako škola, basket a tenis dohromady. Oba po mně chtěla, abych hrála jako víc, trénovala víc, takže pak jsem se rozhodla pro tenis, no. A co bylo tím klíčovým, proč jsi se rozhodla pro tenis? Tyjo, asi mě to furt prostě táhlo k tomu víc, no. Prostě jsem, já jsem k tomu nějak jako furt blíž a možná mě to i bavilo víc. Ale třeba všichni říkali, že jsem i jako v tom basketu byla šikovná, no. Mě jako ty týmové soutěže mě vlastně taky jako dost bavěj. A nevím, prostě asi mě to táhlo k tomu víc, bavilo mě to víc, no, ten tenis. Když se vrátíme na úplný ten začátek, pamatuješ si třeba svůj první tenisový turnaj poprvé, když jsi vzala raketu a jela na nějaký turnaj někam? Jo, tak to si nepamatuju tohle. Já si pamatuju takový, jak jsme hráli na Spartě, taky to Masters každý rok, tak to si pamatuju celkem dost dobře. Jak jsme tam vždycky byli s Brandou a pak jsme hráli v finále nějak proti kluku, tam vždycky jedna hrála, takže to si celkem pamatuju, ale tyho první svůj turnaj to vůbec, to nevím. Už jsi tady nakousla, že bylo těžké kloubit tenis se školou, tak jak jsi to pak ze začátku zvládala, když už jsi měla jenom ten tenis a nebyl tam ten basket? No, šlo to líp určitě, ale to jsem ještě nehrála tolik, jak třeba teďka hraju, to byl spíš takový jako takový prostě takový začátek, no, spíš jako nehrála jsem moc a s tou školou to šlo ještě nějak jako skloubit, ale furt to bylo hrozně těžký, protože vlastně ráno jsem vstala, šla jsem do školy a to jsem ještě chodila jako na celý den vždycky, takže vždycky po škole jsem šla na oběd a pak hned po obědě mě vozili rodiče nebo děda právě na Spartu, na tenis, takže to bylo takový a pak vlastně ze Sparty zase zpátky domů večer a znova se učit a takhle celý dokola to bylo, takže bylo to těžké, ale teď je to ještě těžší teda. Tak mohla bys posluchačům prozradit, jak to zvládáš teď a třeba jim i prozradit, co studuješ? Tak já studuju ekonomické lyceum a mám obor jako sportovní management a je to teďka dost těžký, jak jsem nakousla, no, teďka tam celkem dost chybím,
A jak teďka vlastně poletím do té Austrálie, tak tam budu chybět ještě víc. A prostě celkově teď tam chybím jako dost. A vlastně učit se to, dohánět to učivo, tak je to hrozně těžký, že se to vlastně musím naučit sama. Když tak mi někdy s tím pomůžou rodiče samozřejmě, když budu potřebovat. A jako je to dost těžký, ale ta škola mi naštěstí jako vychází celkem vstříc, takže i jako spolužáci, takže si nemám na co stěžovat, no. Podporují tě třeba spolužáci, když jezdíš tak po turnajích, fandí ti na dálku? Jo, fandí, no. Několikrát mi už jako psali prostě hodně štěstí, gratulace a takovýhle věci, takže za to jsem moc děšná, no. Pojďme se podívat na tvé začátky na českých turnajích. Ty jsi od mladších žákyní patřila mezi českou špičku. Tak viděli v tobě trenéři talent? Říkali ti to, že bys to mohla jednou někam dotáhnout? Jo, říkali, no, celkem. Ty jsem to nikdy nedávno slyšela, že vlastně já jsem se dostala k tenisu a trénovala jsem na Spartě a už tam mi jako nějak říkali, že jsem jako talentovaná, že mám nějaký jako talent, takže už prý takhle od malička mi to říkali. No to si jako samozřejmě nepamatuju, ale teďka mi to někdy zpětně právě nedávno říkali. A jako rodiče mi říkali, že to, že právě že ty trenéři, co mě jako trénovali, když jsem byla malinká v té školce a takhle, že si všichni říkali, jako, že to můžu někam dotáhnout, takže snad doufejme, no. Ve svém ročníku si od starších žákyň druhá za Brandou Frvirtovou, tak motivuje tě i ona se zlepšovat, aby se si jednou třeba dorovnala. Tak samozřejmě, to bylo vždycky pro mě jako úplný peklo, vždycky vyšel ten žebříček a já jsem vždycky byla druhá, no, ale jako nějak si to nedalo úplně předhonit, když jsme byli právě, nevím, bylo to těžký, je to těžký i teď samozřejmě, ale jo, samozřejmě mě motivuje jakoby každá moje nějaká rivalka, takže podle mě to je dost důležitý mít okolo sebe ty lidi, jako, který na vás jako tlačí ze spoda nebo ze zhora, prostě se k ním chcete dotáhnout. Takže já si myslím, že to je důležité, že takhle se každá pak táhneme nahoru právě. Brenda už má na svém kontě 15 titulů ITF, klíček do top stovky, teďka už bude hrát asi kvalifikaci na dospělácký Australian Open. Tak v čem ty si myslíš, že je její ta největší síla? Vlastně proč si myslíš, že je dál než ty její vrstevnice? Jo, já si myslím, no tak Brenda už jako se Segrou, když byli dost malí, tak hráli jako hrozně moc. Měli nahraný hrozně ten objem, což my jako jsme byli ve stejném věku, tak my jsme tady to vůbec nehráli. Ještě třeba doteď nehráme nikdo. Takže já si myslím, že to mají jako určitě dost vydřený. A samozřejmě plus ten talent k tomu, tak jako to jim jenom prospívá. A vlastně, jako já si myslím, že se to zaslouží. No, už se uvidíme, jak dlouho jim to jako vydrží. Já jim to jako přeju, aby jim to vyšlo, ale nevím, co asi má nejlepší. Asi podle mě má dost silnou hlavu, si myslím na to. A celkově má ty, jako tu techniku má celkem dobrou, myslím si, že no jako všechno to tak do sebe zapadá, no. Ale uvidíme, no. V čem to vlastně, že ona objíždí takhle ty turné každej, dá se říct každý týden, protože jak jsme ji mohli vidět pořád na nějakým tom ITFku, pak byla i na nějakým tom VTAčku, tam se jí zatím moc nedařilo, ale ty ITFka objížděla poměrně často. V čem to je, že vlastně ty ITFka tak často neobjíždíš? No, já nevím, já si myslím, že ona prostě, oni jako vybírají dost dobrý turné, si myslím, že už jsem to slyšela u dost jako trenérů, že vlastně oni jako vybírají hrozně dobrý turné, na který jako moc lidí zase tak jako nejezdí, že ona si tam prostě ty body uhraje, samozřejmě porazí nějaký kvalitní hráčky, ale asi to není to, co by jakoby nějak konkurovalo. A tam si podle mě nahrává na těch ITFkách ty jako body a zase nevím, jak se potom vede na těch vyšších turnajích. To zase nevím, jestli jako nevypadne třeba hned nebo takhle. To nevím, ale nevím, čím to je. Tak jezdí prostě víc, no. Mají na to víc asi. Já nevím, jestli bych zvládla třeba tolik turnajů jako do roka oběd. To nevím, jestli by to úplně jako pro mě bylo dobrý jako třeba pro zdraví nebo takhle, tak to nevím. Myslíš, že třeba i finanční možnosti tam jsou jiný, tak asi tím, že hodně cestuje, tak jako samozřejmě asi nějaký ty price money má nějaký třeba spolupráce, nebo tak nevím, jak to tam úplně chodí u takhle mladých hráček, když ještě nedovrší 18 let, vlastně jak to máte třeba s penězma, to třeba na to se dostaneme ještě později v podcastu, ale jak třeba Brenda
to třeba může mít s těmi penězmi. Asi to je i víc finančně náročný, ne? Jezdit takhle po těch turnejích vlastně každý týden, i když třeba jsou v Německu dobře, ale musí přejíždět autem, hotely samozřejmě a každý týden platit a platit. To je asi dost náročný, ne? No určitě to musí být, jako, tak určitě tam má nějaký jako sponzory, nějaký spolupráce, ty s tomu jako hodně pomůžou samozřejmě, sice tam vydělá nějaký prize money, ale to, co odjezdí, tak vlastně se to pak jako sejde vlastně na stejno, možná tam určitě má nějaký plus, že jo, tak musí platit trenér a všechny ten svůj tým, takže, ale určitě ta, po té finanční stránce to musí být jako dost náročný a jako mají na to, takže proč by to nejezdili, no. Pojďme zpátky k tobě, ty jsi v roce 2019 a 2020 stala mistryní České republiky v mladších a starších žákyních, následně v roce 2022 ovládla pardubickou juniorku. Jak se na tohle díváš vlastně v této juniorské kategorii? Dá se říct, že jsi tam neměla konkurenci? Tak to si úplně nemyslím, že by tam nebyla nějaká konkurence, vždycky tam je podle mě nějaká konkurence, ale... Nevím. Když se třeba ohlédneš zpátky na ty turnaje, tak bylo to pro tebe jako jednoznačný vítězství samozřejmě, ono když si řekneš asi mladší, starší žákyně, tak třeba jako ty hráčky by tam třeba, že by tam mohly být vidět víc ty rozdíly, přeci jen třeba není tolik těch kvalitních hráček, jako třeba potom v tom žebříčku ITF nebo VTA, když si tam smíchají ty národnosti, tak tady víceméně v tom Česku, nevím, jak to tam třeba úplně je, ale když se třeba podíváme na tu pardubickou juniorku, tak co to pro tebe znamenalo to vítězství právě na tomhle tom, dá se říct, prestižním podniku? Tak určitě, tak pardubická juniorka je vlastně asi nejprestižnější turnaj tady v Česku. A pro mě to bylo dost cenný vítězství, protože jsem byla vlastně první nasazena a byl na mě takový jako pokáraný takový tlak, takže určitě jako vyrovnat se s tím bylo hrozně těžký, ale já jsem to jako zvládla, za což jsem byla hrozně ráda a podle mě to vítězství pro mě bylo jako cennější o to, ale vlastně i všude, jako na těch mladších, starších, všude máte někde jako těžký zápasy, kde vlastně musíte jako třeba dost jako máknout, zabojovat, abyste jako vyhráli, to je na každém turnaji. Takže já si myslím, že určitě jako to, co jsem vyhrála, tak určitě jako cený, ale prostě počítá se to a tak no. Vyhovuje ti na turnajích spíše ta role favoritky nebo raději útočíš z těch zadních míst, o kterých se třeba ani neočekává, že by něco mohli na tom turnaji uhrát nebo něčeho dosáhnout? Tak to má asi takhle každý, že asi je to lepší hrát jako s někým, jakože jste mý nasazený a hrajete výše nasazenýmu, tak to je asi podle mě vždycky, protože nemáte na sobě ten tlak, jak jsem už zmínila. Ale vlastně ten tenis je prostě každý sport je o tom, že vlastně i vy někdy jste favoritka, takže prostě se s tím musíte někdy potkat a právě dobrý si to takhle vyzkoušet třeba na té pardubické juniorce nebo tady na těch turnajích potom tady jako v Česku a být jako na to nějak jako být na to prostě odolný. A myslím, že asi tak, no, takže jako radši, asi mám radši samozřejmě být ta nižší nasazená, ale jako je mi to jedno, prostě hraje se tak i tak a není to, že ta vyšší nasazená by měla jako vyhrát, to jenom prostě papírově, ale jinak jako tenis je prostě tenis a může vyhrát kdokoliv prostě, jak se to, celkově jak se to sejde, no. Minulý rok jsme měli v podcastu Renátu Jamrichovou, ta to určitě dobře znáš, ona nám říkala, že si pamatuje všechny zápasy na GEM. I Jirka Veselý nám vyprávěl dlouho sáhle o svých zápasech, tak jak to máš ty, jak si pamatuješ své zápasy? To já si pamatuju jenom takový ty fakt jako takový třeba ty dost těžký, nebo kde bylo něco zajímavého, nebo takhle jako třeba z nějaký, jako určitě nějaký zápasy si pamatuju, ale nepamatuju si určitě jako každý zápas jako do GEMu, tak to kdybyste se mě na to teďka zeptali, co se stalo těho před pár měsícima, tak já vám to třeba nebudu ani schopná říct, jestli to nebyl nějaký jako dost třeba těžký zápas nebo napínavý, prostě vyhrocený, něco takového. Takže pamatuju si nějaký, jako takový ty pro mě třeba dost jako takový dost důležitý, tak ty si pamatuju, ale určitě každý zápas, jako na každý game to vůbec. Pamatuješ si třeba svůj první mezinárodní turnaj? Jo, tak to taky ne. To je na mě moc dávno už tohleto. To už je moc dávno. Já si pamatuju spíš, který se staly teďka prostě maximálně třeba před pár lety, ale tady to jako, když jsem byla malá, tak to vůbec jako první mezinárodní turnaj, jo. To vůbec nevím.
Když se podíváme třeba na první ITF mezi juniorkami, nevím, jestli si ho pamatuješ, bylo to v Rakovníku v srpnu 2020, bylo ti tehdy 14 let, tak jak těžké pro tebe bylo v tomhle věku hrát s hráčkami, které byly o 3-4 roky starší, jako třeba Julie Štruplová nebo Linda Klimovičová? Jo, to si možná pamatuju, helejte, to možná vím trošku matně, ale jo, určitě tak je to skok, že jo, je to prostě, je to celkem dost velký skok a hrát právě proti o 3 roky nebo o 4 roky starší, jako s holkama je to hrozně znát, takže určitě to nebylo nic jako příjemného, ale prostě vždycky musíte někde začít, takže já si myslím, že to bylo jako jedině dobře, no. Někdy jsem se k tomu musela dostat. Už jsi tady zmínila, že máš ráda týmové soutěže. Byla jsi v roce 2020 součástí sestavy juniorského Billie Jean King Campu společně s Lucí Urbanovou a Magdalenou Smékalovou. Tak jak moc ráda jsi byla, že jsi dostala do této nominace a to, že jste dosáhli takového úspěchu, jakým bylo finále? Jo, tak určitě my jsme si toho s holkama a právě s kapitánem, s panem Škochem hrozně užili. Protože celkem si myslím, že jsme dobrá parta, že jako jsme si dost sedli a s holkama už se bavíme tyjo, několik let, takže já jsem byla nesmírně ráda, že jsem se tam do té nominace jako dostala a že jsem mohla hrát právě jedničku a celkově, že jsme to i jako byli ve finále, tak to byl pro nás jako neskutečný úspěch, protože jsme to vlastně vůbec jako nikdo nečekal. Vlastně podle mě vlastně ani nikdo to jako nečekal, tady z Česka to nevím, ale my už jsme hráli třeba Evropu, mistrovství Evropy v Mariánkách, tak to jsme vyhráli a to jsme taky vůbec nečekali vlastně, to bylo jako, už tohle byl pro nás jako neskutečný úspěch, takže pak když jsme přijeli do té Antály na to mistrovství světa, tak jsme si prostě řekli, že do toho dáme všechno, že si to prostě budeme užít a uvidíme prostě, jak to dopadne. Skončili jsme ve finále, tam jsem prohrála vlastně tam jsem vlastně prohrála svůj úplně první zápas za ty celý asi 14 dnů. A pak prohrála i Lucka a vlastně to už bylo 0-2, takže já si myslím, že jako určitě dost dobrý turnaj pro nás. Po této zkušenosti motivuje tě to o to víc dostat se do té seniorské reprezentace a jednou si zahrát ten seniorský Billie Jean King Cup? Ty jo, hrozně moc, no, hrozně ráda bych to zahrála. Už jsem to několikrát říkala, že by to byla pro mě hrozně velká čest vlastně, takže to hned, kdyby mi řekli běž hrát, tak já se prostě seberu a jdu. Takže hrozně moc ráda bych tam šla, no, kdybych dostala tu příležitost. Od roku 2019 hráli Češky 4x v řadě finále, po každé v jiné sestavě. Čím si vysvětluješ, že rok co rok přivádíme nové a nové hráčky? To já si myslím, tak my jsme celkem malá země a na to jako podle mě tady dost lidí hraje jako tenis. A celkově podle mě ty jako ta naše historie těch tenistů a tenistek nás prostě tahá, že třeba malí jsme se prostě koukali na televizi a viděli jsme tam ty jako legendy prostě naše, tak nevím, prostě je to třeba možný tím, jako že prostě vidíme ty hvězdy prostě nad náma a jako chceme tam taky, takže je možný, že proto a máme jako hrozně dobrý jak tenisty, tak tenistky jako mladý, takže jedině dobře, no. Navštívila jsi teďka třeba jako divačka nějaký Billie Jean King Cup, nějaké kolo? Tyjo, teďka ne, myslím, že já nevím, kdy to bylo, 2019? Byl ne? V roce 2019. Tak myslíš ten v Praze úplně první? Jo. To nevím, kdy to bylo, to možná bylo 2020, se myslím. Tak 2020, no. Ale jako ten Praze jsem navštívá, no, jako divačka. Mm-hmm. Jasně, no, pak už asi to bylo takový. A ono i příští rok, vlastně, kde se to má hrát, Dave, příští rok? Znova v Sevě. Znova v Sevě, že jo, to je strašná škoda, že to vlastně nebude za Česku, protože jako my máme na to úplně skvělý to O2 Univerzum a ta O2 Arena, si myslím, že jako pro to pořádání skvělý místo to, aby to v Sevě byly nějaký dva velký stany postavený, že jo, to mně přijde takový i vlastně tomu celému formátu, ale tak nedá se nic dělat, no. Jak možná třeba ty tady vnímáš tady ten formát, že už se nehraje vlastně ten klasický doma venku a už se hraje na jednom místě, ten, dá se říct, skupinový formát, prostě teďka v Sevě, že jo, předtím to bylo v Glasgow. Já nevím, prostě mě přijde, že se to furt nějak mění, no, nevím, proč se to vlastně ani mění.
Vůbec nevím, jako nevím, jestli to je vlastně jako dobře nebo špatně, to vůbec ne, takový nějaký neutrální názor na to mám, nic proti tomu nemám. Tak jak to bylo předtím? Předtím byly, že nějak tři kola, že bylo nějaký čtvrtfinále, semifinále, finále. A vlastně ta návštěvnost byla taky úplně jinde, že? Protože vždycky tam hrál nějaký ten domácí tým, to finále. Takže vlastně oba dva dny, jak se hrálo na ty tři vítězní, jak to bylo, že jo, tak vždycky byl plná O2 Arena, nebo že v Ostravě, když se to hrálo, taky plná hala tam a teďka v té Sevě, tam třeba to měli pro nějakých 2500 diváků, ani to nebylo plný, že jo? Vlastně když tam hráli jiný státy, takže je to možná takový smutný z ohledu na tohle, no asi. No to je škoda, no, že jako takový prostě, já nevím, kdyby to tady bylo podle mě zase jako u nás prostě v O2 Areně, tak ta prostě návštěvnost těch lidí a jako je podle mě úplně jiná celkově, protože mám tady jako skvělý fanoušky, jako hlavně pro nás by to bylo super, že jo, ale nevím, prostě je to menší návštěvnost, furt mi přijde, no. Je to hrozná škoda. Jak si třeba vysvětluješ, samozřejmě asi sleduješ i ten mužský okruh, ten mužský Davis Cup, tak jak si třeba vysvětluješ to, že to bude, vlastně ten Davis Cup se bude hrát v Třinci a taky to bude nějaká jenom improvizovaná hala, přijde ti tohle, jakože to je prostě v pohodě, nebo bys to třeba dala do nějaký větší haly, někam třeba do středu republiky, aby se tam třeba mohlo sjet co nejvíc diváků, anebo to takhle šoupnout do toho Třince? Já nevím, mě to přijde škoda to šoupnout do toho Třince teda. Podle mě je to dost taková jako prostě zajímavá soutěž a celkem jako tradiční soutěž a přijde mi to škoda to šoupnout někam prostě do toho Třince nebo takhle, já bych to prostě šoupla do toho středu a prostě celkově by to bylo úplně jiný ta návštěvnost a hlavně jako ta hala prostě, nevím, prostě přijde mi taková škoda, no. To mám stejný názory, to se mi líbí, že když vlastně ten host s námi souhlasí vždycky, to je super. Pojďme zpátky k tobě, ty jsi měla nejúspěšnější sezónu na tom juniorském okruhu tu letošní, tedy 2023. S jakými cíly jsi do téhle sezóny vstupovala? Tyjo, já jsem asi vstupovala s tím, že chci uhrát jako dobrý výsledky na těch juniorských Grand Slamech a možná pokusit se něco vyhrát, ale to se mi bohužel nepovedlo, kousek, škoda. Ale a chtěla jsem určitě něco uhrát na ženách, protože už teďka se budu chtít jako posouvat víc k ženám, abych něco právě dokázala víc na těch ženách, posunula se víc žebříčkem, tak pro tenhle rok to jsem chtěla jako, abych už zašla nějak s ženama a trošku si nějak napravila ten žebříček a určitě ty juniorský kategorie nějak ty grenzlemy prostě zaborovat tam nějak, no. V Austrálii si prošla až do čtvrtfinále, kde tě zastavila současná světová juniorská jednička Alina Kornéva. Donutila si jít do tří setů, tak jaký to byl zápas? Vybavuješ si ho? Jo, ten se zrovna vybavuji. Já si vybavuju celý Australian Open, protože tam to bylo dost jako velká škoda pro mě, protože já jsem tam vlastně přiletěla a asi jsem, prostě jsem byla nemocná z letadla, asi si myslím. Že jsem trénovala, přiletěli jsme tam, trénovala jsem vlastně jeden den a potom jsem na 2 nebo 3 dny úplně lehla, že jsem byla jenom na pokoji, měla jsem teploty vlastně 39, takže tam jsem prostě ležela a vlastně vůbec se nevěděla, jestli nastoupím na to první kolo. Takže pak jsem vyležela ty 3 dny a vlastně pak další den jsem měla hrát hned zápas, jsem si šla ráno zahrát jako rozehru. Tam jsem hrála, tyjo, tak vždycky, tyjo, asi po 5 minutách jsem si sedla, říkám, že už prostě nemůžu, se sem byla hrozně zadejchaná. Tak ten říkal, že jako prostě uvidím, jak to jako se mnou bude a tohle, já prostě vůbec jako nechci krečovat zápasy, vůbec nic takového. Takže jako to bylo dost, já to si úplně třeba vybavu, no. A tak jsem vlastně šla hrát zápas, ještě jsem šla hrát jo, nějakou třetí rundu, že jako bylo dost velký vedro, a tak jsem na to nastoupila, jsem hrála proti jedné Američance. A tyjo, to bylo 7-5 ve třetím jsem vyhrála a to jsem zrovna bála, tyjo, podle mě každý zápas jsem bála na 2 paralelách, tyjo, myslím, že jsem měla furt ty teploty a bylo to jako hrozný, ono jako třeba rodiče říkali, že prostě to není úplně dobrý jako hrát s těma paralelama jako v sobě a já jsem si prostě říkala, jako že to vím, ale prostě, že jsem letím skoro přes půlku jako světa a hned jako skrečovat prostě první kolo, je, že jsem prostě jako nastyla asi v letadle prostě, že mi to přišlo hrozná škoda, tak jsem se prostě kousla a prostě zamakala jsem, no a došla jsem až do čtvrtfinále jako s teplotama, což si myslím, že
není zase tak špatný výsledek na to, že jsem jako ležela před tím turnajem, nehrála jsem, netrénovala jsem vlastně vůbec a měla jsem ty teploty. A vlastně tam pamatuju si, že v tom čtvrtfinále jsem si natáhla ještě zadní stehno. A všichni to přirovnávali k tomu, že asi jak jsem byla úplně jako oslabená a tohle, takže si to prostě našlo nějaký místo to těla, že to nebylo asi úplně připravený na to, tak jsem si prostě natáhla zadní stehno nějak konec druhého setu s tou Kornévou právě. No, tak pak jsem to už tak nějak jako dobelhala, no, tak trošku bych to měla říct, jako, ale prostě snažila jsem se toto, šlo, dala jsem do toho maximum, ještě na 100%, takže už víc to nešlo, tak dopadlo to takhle a vlastně není to zase tak špatný, ale prostě mrzelo mě to, mohla jsem dojít dál, si myslím. A já jsem vlastně vždycky s Kornévou, jsme proti sobě už hráli, když jsme byli mladší, vlastně vždycky na Evropě nebo takhle a vždycky jsem s ní vyhrála. Vlastně i na mistrovství světa naposledy v Prostějově, když jsme hráli, tak tam jsem taky proti ní vyhrála, takže jako vždycky jsem proti ní vyhrála, jenom tam jsem proti ní prohrál, tak mi to přišlo taková škoda, že rozhodla tam, no, a prostě bohužel tam. No. Bohužel tak okolnosti byly takový, že asi ti to nebylo třeba přáno, aby si vlastně už ať už tou nemocí nebo tím zraněním, tak třeba letos ty si nám prozradila, že se chystáš znova do Austrálie na juniorský Grand Slam, teda letos na skonku tohohle z toho roku, že, kdy přesně odlítáš? 12. odlítám. Z 12. ledna, takže vlastně až v té druhé, nebo dá se říct, to Australian Open juniorské se hraje v té druhé polovině ledna, že jo, taky. Takže jak, koliká ta tvoje cesta do Austrálie to vlastně bude? Třetí. A jak se ti Austrálie líbí, jak vůbec náročný je třeba celý ten program si naplánovat, ať už to je po koupi letenky, objednání si nějakého hotelu a takovýchto věcí? No, je to hodně náročný, no, protože je to vlastně přes půlku světa a tyjo, dost náročný. No, já jsem tam byla poprvé ve 14 a už jako tehdy, když jsem tam jako přiletěla, jsem si prostě řekla, jo, že to je prostě tak krásný místo. Já nevím, jako mně se to prostě asi líbí nejvíc těch Grand Slamů. To celkově se mi to prostě asi líbí nejvíc ten Grand Slam. Ale já se tam jako vždycky hrozně těším, takže já se to těším i teďka. A je to dost náročný, no, tak určitě finančně a vlastně, jak jsi říkal s těma letenkama, všechno vlastně, už jako jak letenky, tak ubytování. Já tam vlastně nejedu na ten přípravný turnaj, takže někde musíme sehnat nějaký kurty, kde budeme trénovat, ale jak už jsem tam byla dvakrát, tak už jako vím, kde tak trénovat, protože vlastně minulý rok, nebo tenhle rok jsem tam vlastně taky nehrála ten přípravný turnaj, takže to je jako plus, že už tak nějak jako vím, kde co je a tak, takže ale je to určitě dost náročný, to vedro tam jako, tak to je úplný peklo, takže se aklimatizovat je dost těžký, když tady přiletíte z 0 stupňů nebo prostě se 2 stupňů asi do skoro 40 stupňů, takže je to dost těžký, no, proto tam musíme jet dost dopředu, aby jsme se aklimatizovali, no. Prozradíš třeba, nevím, kolik stojí letenky, kdo to financuje a vlastně jak je scháníš, jestli třeba teďka poletíš třeba z Prahy do Dubaje, z Dubaje pak do Melbourne, nebo jak to všechno máš? To já vlastně ani upřímně nevím, kolik stojí letenky, to jako nezařizu úplně tak já, to vědí podle mě určitě rodiče a nezařizujeme to úplně my, dělá nám to pan Vavrečka. Takže ten nám to s tím nám pomáhá zařizovat. A na co jsi se ještě ptal? Jestli kdo to financuje? Financují to za tebe rodiče, nebo vlastně ty sama vlastně z těch třeba prize money, který už jsi vydělala po dobu toho svýho působení v tom okruhu? Tak mě dost pomáhají jako sponzoři a a jako klub, takže ty mi jako dost pomáhají tady v tom, no. Jako my si to nefinancujeme celý, takže. Jak vlastně vypadá ta cesta? Jezdí sestava juniorů nějak společně? Tyjo, bývávalo to vždycky do Austrálie. Podle mě poprvé jsem tam byla ve 14, tak tam byl jezd. Podle mě tenhle rok taky, ale myslím si, že ten příští rok, teďka co poletím, tak už tam podle mě nebude výjezd, no. Což mi přijde jako škoda, no takhle jako prostě český nejlepší jako hráče nepodpořit jako na ten výjezd, no jako přijde mi to škoda. Ale
Naším hostem byl třeba Jaroslav Bulant, my jsme si psali zrovna, myslím, že s vámi byl na US Open, jestli se nepletu. Ano, byl. Když se podíváme na ty Grand Slamy, k US Open se samozřejmě dostaneme, to je turnaj, na který asi budeš dlouho vzpomínat, ale podívejme se na ty dva zbylé, Roland Garros, Wimbledon, tam si tak daleko to nedotáhla na té své cestě, tak vyhovuje ti víc ten tvrdý povrch? Já vlastně ani jako nevím, já si myslím, že jako umím hrát podle mě na všem, ale asi jako, jak říkáš, tak se mi asi jako nejvíc dařilo na tom hardu, ale nepřijde mi, že jako mám prostě, že když se někdo zeptá na jako můj nejoblíbenější povrch, že bych řekla hard, to ne, já prostě, že mě to jako jedno, na čem hraju, já podle mě umím hrát jako na všem. Teďka mi i celkem jako, už jsem se naučila na té trávě, už mi celkem taky sedla, už ji úplně nenávidím, jak jsem ji nenáviděla jako předtím, teď už je to o dost jako lepší, ale prostě nějak se to sešlo zrovna blbě, což je škoda, ale nepřijde mi, že hraju třeba špatně jako na antuce nebo na trávě. Plánuješ jet letos všechny 4 juniorské Grand Slamy? To tím takhle nedokážu říct úplně, to vlastně my jsme do poslední chvíle nevěděli, jestli poletím tu Austrálii, takže nevím, no, záleží, jak se asi bude vyvíjet moje hra, nebo nevím, ale určitě tam chci zařadit ty ženy už. Pojďme se podívat na ten nejúspěšnější Grand Slam, kde si dokráčila až do finále, to bylo v New Yorku na US Open. Říká se, že nejhorší prohra je právě ta finálová, tak jak se zpětně na to díváš? Ty jo, jako prostě mrzí to jako doteď, no, jako když mi to takhle někdo řekne, tak vlastně jako byl jste prostě krůček od prostě vyhrát ten Grand Slam. Bohužel to nevyšlo, ale já se jako nad tím, když se tak nad tím jako zamyslím, takže to je prostě jenom jako celý ten turnaj byl pro mě vlastně jako jenom plus. Vlastně měla jsem tam natržený břicho, došla jsem až do finále s natrženým břichem 7 mm, takže zvládla jsem to s tejpem a furt jako zledováním a prostě myslím si, že jako dost dobrý turnaj pro mě, no. Hrozně těžký zápasy tam byly. Všechny jsem jako až na ten jeden zvládla, tento finále bylo jako dost těžký, ta soupeřka hrála velice dobře, plus byla Američanka, takže byla domácí, takže ten crowd prostě byl pro ní jako, prostě byl pro ní, takže hrozně těžký zápasy a já jsem se s nima vypořádala až na ten jeden, no, ale určitě jako dost dobrý týden pro mě. Který zápas bys vybrala jako ten nejtěžší? Tyjo, to asi úplně je říct jako jeden vybrat jako nejtěžší, protože každý zápas je jiný a každý zápas se cítíte jako jinak, takže to úplně nevím nejtěžší, ale asi od toho tyjo, čtvrt s tou Američankou, to jsme hráli na 3 sety, potom semifinále s tou Renčou Jamrichovou, to jsme hráli taky na 3 sety, vlastně tam se to několikrát se to tam přerušovalo, asi 3x se to tam přerušovalo, takže to bylo jako dost těžký pro nás pro obě a určitě pak to v finále, no. Tady ty 3 asi. Do New Yorku tě doprovázel tvůj tatínek, tak jak spojení dcera na kurtu, otec jako trenér, že jo, v tvém boxu fungovalo? Jo, dobře. Jako já jsem si to prostě, já si to vychvalu, nevím. Nikdo to prostě takhle nemá, že já vím, jako znám spoustu holek a jako hráči, že prostě nemají rádi, když ten rodič je prostě na jejich zápase, takže, ale mě to jako vůbec nějak nevadí, mě to tam jako táta mě zná prostě dost od malička, ví, co je prostě pro mě nejlepší a ještě jak hraje ten tenis, tak mi dokáže poradit, takže já si myslím, že nám to sedlo dobře. Poletí s tebou i do Austrálie? Tyjo, přemýšlíme, jak to bude mít s prací, no, ale určitě vím, že tam pojede můj trenér. Ale táta nevím, jestli tam přiletí, asi spíš ne, nebo nevíme. Takže po US Open dopadlo dobře hledání trenéra? Jo, nějak se to sešlo dobře. A prozradil bys, kdo tě teďka trénuje? Lukáš Jedlička teďka. Cítila jsi po tom New Yorku, po tom úspěchu, že se o tebe najednou začali lidé v České republice více zajímat, že najednou se o tebe všude psalo, že všichni s tebou chtěli rozhovory? Tak samozřejmě to trošku jako jsem to vnímala, ale
Nevím, prostě, jako určitě byl asi trošku větší zájem, prostě se to víc jako rozprsklo a vědělo o tom víc lidí, najednou jako o mě, ale nepřijde mi, že to byl nějaký úplně velký skok, prostě. Žiju si furt stejně, jako nic to nějak moc nezměnilo. Takže, takže tak, hlavně prostě někde je sláva pomývá taková, že najednou vám hned jako stoupne sebevědomí. Sám sebevědomí je určitě velice dobrá jako věc tady na tenis a na sport, ale jako někam podsaď prostě, takže já si myslím, že furt tam mít prostě tu pokoru, no, že pak to není dobře, když máte, když ji tam nemáte, no. My se tu bavíme o tvých úspěších, ale je taky dost možný, vlastně ty, co nás poslouchají, tak tě třeba nikdy neviděli hrát jak naživo, nebo na nějakým streamu, v nějakém vysílání, tak jak by ses třeba popsala jako hráčka? Vlastně ten tvůj styl hry, jaký by měl být, nebo jaký je? Jo, tak já bych se asi popsala, takže jsem celodvorcová hráčka, spíš aktivní, ale umím dobře zahrát i obranu, vlastně nemám žádnou slabinu, si myslím, mám všechno vyrovnaný, takže to je jako moje silná stránka, určitě bojovnost, taková ta vůle, taky dost silná stránka u mě. No, taková celodvorcová prostě hra, aktivní, tak to bych se popsala asi. Máš třeba nějakou hráčku, ke které zhlížíš a líbí se ti její hra? Hráčku asi úplně ne, nebo jako líbí se mi prostě pár holek, který hrajou, ale nemám úplně nějaký jako, že extrémně jako vzor. Já si prostě od každých těch holek, jako, nebo prostě jakýkoliv hráčů, beru prostě to nejlepší a snažím se to nějak jako převíst do té své hry. Ale prostě třeba z kluků se mi jako líbí to možná víte, to možná vidí posluchači. Novak Djokovic, jak hraje, na to se mě ptají vlastně skoro všichni. A líbí se mi dost taktika hry Alcaraz nebo Sinner, takže tady ta mladá generace. Takže ty se mi jako dost líbí, no, jak hraju. Ale nemám nějaký úplně vzor jako v ženách, to ne. Co jsem tak spozoroval třeba na pardubický juniorce, kde jsem viděl, myslím, to finále, jsem tam byl, protože jsem z Pardubic. Viděl jsem i teďka na extralize, jak si hrála s Viktorií Hrunčákovou, dříve Kužmou, tak hraješ docela agresivně. Ale vlastně s agresivním stylem hry tak přichází taky spousta chyb, tak jak se jim třeba vyvarovat a jak jim předejít vůbec? Tak, to je podle mě jako normální věc, že když někdo se snaží být aktivní, tak samozřejmě dělá jako víc chyb, než ten, kdo hraje pomalejš takovou údržbu. Ale vyvarovat se tomu, no, to je prostě asi podle mě, jako určitě musíte mít jako nějaký dobrý základ jako v technice, abyste tam neměl něco zbytečného a to vás potom limitovalo. Ale prostě asi jenom ten objem to prostě nahitovat, no, nějak. Ale nepřijde mi, že nějak extrémně kazím na ten svůj poměr. Si myslím, jako, že znám jako hráčky, který hrajou třeba stejně rychle nebo prostě nebo takhle a kazí jako o dost víc nebo i pomalej hrajou. Ale to je třeba teďka, jak jsem hrála s tou Vicky Hrunčákou, tak jako ta hra je jako fakt jako nesmysl rychle, takže to je jako těžký úplně jako neudělat žádnou chybu, to prostě v tom zápase uděláte prostě chyby. To je jako normální, ale jako prostě ten, kdo jich udělá míň, tak prostě zvítězí, no. Většinou. Jasně, je lepší třeba hrát pro tebe s takovouhle hráčkou, jako je právě Viktorie Hrunčáková, která do toho jako extrémně buší, nebo s nějakou hráčkou, která hraje úplný opak a spíš se snaží v té výměně udržet. Nehraje zase tak agresivně, co je pro tebe lepší? Jo, abych řekla upřímně, to vlastně úplně jedno, protože já se jako umím nastavit jakoby na každou hru, si myslím, těch hráček, ať je to jako od čopíku z volejů až po tady tu agresivní hru, takže já si myslím, jako, že já umím hrát na všechno, si myslím, na všechno jako najdu si nějakou taktiku a všechno umím jako zahrát, takže je mi to asi úplně jedno, jestli hraje ta holka pomalu, jestli čopuje, nebo jestli hraje zase rychle, to mi je jako úplně jedno. Kromě toho, že hraješ ty juniorky, jak jsi říkala, tak se snažíš i víc zapojit do těch dospělých žen. Myslíš, že tyhle domácí turné, který se zúčastnila tenhle ten rok ITFka, jsou dobrý odrazový můstek pro mladý tenistky, jako seš třeba ty? Já si myslím, že určitě. Určitě, asi.
Jak bylo třeba, bylo lehký se na ty turné dostat, protože především si na všech měla asi divokou kartu, že jo? Jak je těžký získat tu divokou kartu? To si nějak zažádáš od toho klubu, nebo oni ti ji nabídnou? Jo, my si zažádáme, podle mě. Jasně. Na profesionálním okruhu si debutovala hodně mladá v roce 2021 ve 14 letech proti hráčce, která byla 18 let starší. Pamatuješ si nebo vybavuješ si ten svůj první start na ITF-ku? Jenom kde to bylo? Bylo to v Praze proti Amandě Carrera, která je ročník 1990, takže o 17 let starší než ty. Ty jsi pak ve stejném roce dostala i divokou kartu do kvalifikace Live Sport Prague Open, hraného na domácí Spartě. Tak vnímala jsi nějaký závazek vůči této divoké kartě, že hraješ na domácí půdě jako domácí mladá naděje? Jo, tak pro mě to byla hrozně velká jako čest, že mi tu kartu vlastně svěřili. Byla jsem za ní hrozně ráda, protože jako si zahrát tady ten Live Sport Prague Open je prostě asi každýho sen. A hrát na tom centru, jako kde jsou prostě ty tribuny a nástupovka pro mě byla první, jako, tak to byl taky jako neskutečný zážitek, vlastně celý ten zápas, jako, jo, to mám v hlavě, to mi utkvělo, no, tady tohle. Hrozně vlastně jsem za tu zkušenost, jako byla hrozně ráda, no. V České republice je spoustu mladých hráček, tak je přetlak o ty divoké karty na tyhle turné. Ty jo, já si myslím, že jako já, no. A záleží asi, kdo je na tom asi líp postavený, nevím, kdo zrovna ten čas může, těžko říct. Už jsme tady nakousli ten letošní rok, kdy jsi začala více objíždět ty turné ITF. Či to bylo rozhodnutí, že se do kolotoče profesionálních turnéů zapojila více? Asi nás všech, jak s trenérem, tak s rodičem, tak já. Už jsme chtěli trošku ten ženský šepříček trošku poposunout. A je to celkem jako jiná hra ty ženský než ty junioři. Někdy mi teda přijde, že ty junioři na těch Grand Slamech je třeba vyšší jako úroveň než na těch ženských. Prostě třeba nějaký ty třeba první kolo, nebo prostě to záleží jako na koho narazíte, no. Ale někdy mi to třeba tak přišlo. Ale jo, jako rozhodli jsme se tak nějak všichni, že by to asi bylo dobrý začít nějak. Zmínila jsi tady turnaj v Říčanech, tvé druhé ITF-ko v letošní sezóně. Co ti to ukázalo, ten postup do semifinále? Nabyla jsi třeba sebevědomí díky tomuto úspěchu? Určitě, tak podle mě jako každým turnajem, co odehráte nějak dobře, nějaký výsledek, tak si nějak to sebevědomí, nebo prostě nějaký těžký zápas, když ho vyhráte, tak prostě nějak to sebevědomí naroste. A což je dobře samozřejmě, ale určitě jsem se jako řekla, že vlastně, že jako to není jako ztracený, že vlastně jsem tý jako konkurenceschopná a jsem prostě schopná tady s těma hráčkama jim jako konkurovat a vlastně někdy jako i porazit. Samozřejmě jako porazila jsem tam, myslím, i nějaký jako holky, které třeba byly kolem stovky, nebo možná i do stovky, to nevím teďka. Ale jo, určitě jako skvělý zápasy pro mě, určitě. Právě čtvrtfinále, jak už jsi tady zmínila, hrál si s Laurou Pigosi, která v tu dobu byla na kolem stovky, teďka je aktuálně 110. Nedávno na začátku prosince vyhrála WTA 125 v Buenos Aires. Tak jak jsi vnímala tuhle zkušenost hrát proti tato postaveným hráčkám? Bylo to asi něco jiného, jak ty si říkala, ta úroveň byla těžší než na juniorkách. Jo, určitě. Vlastně byla to úplně jiná hra. Myslím, že ta Pigosi zrovna nehraje zase tak moc rychle, spíš jako to jako udržuje a hraje takový nakupnutější balony, takže to vlastně bylo úplně něco jiného. Ale to mi vlastně jako nedělalo nějak problém, takže zrovna tam, si jako, tam jsem prostě zahrála celý ten turnaj, mi přišlo, že jsem zahrála jako celkem dobře až na to semi teda. Tam to nějak se mnou ta nervozita trošku zatřásla, nevím, tam jsem úplně nehrála moc dobře, ale jo, určitě to byl jako velice těžký zápas. Já jsem koukala, že ona byla i někde na olympiádě, myslím, nebo něco takového, nevím, prostě, že jako hrozně kvalitní hráčka a samozřejmě měla jsem z ní respekt, ale potom, když jsem jako nastoupala na ten kurt, tak vlastně jsem prostě hrála a vlastně jsem nějak nevnímala, že byla jako do stovky nebo takhle. Koukla jsem ji, jak jsem jako viděla jsem vlastně ten zápas předtím, jsem si šla na ní chvíli kouknout, potom nějak jsme si to nějak dohledali, takže
jsem si připravila nějakou taktiku na ní, ale spíš jsem se soustředila sama na sebe, jako já hraju tu svoji hru a jako snažit se, aby to klaplo, a ono to klaplo, takže já jsem byla šťastná, no. Máš pravdu, že ona v Tokiu 2020, nebo olympiáda, která byla v roce 2021, tak s Luisou Štefany získala bronzovou medaili v ženské čtyřhře, takže to bylo, takže hráčka velkých kalibrů. Ty si pak hrála třeba i v Olomouci čtvrtfinále, tam si po druhé v sezóně prohrála s Dariou Semenistajou, tak je to tvoje neoblíbená soupeřka, nebo dá se říct, že na tom okruhu někdy potkáš hráčky, které ti nesedí svou hrou? Tak samozřejmě, vždycky tam podle mě potkáte nějakou hráčku, která vám úplně nesedí, to asi má každá hráčka, takovou nějakou hráčku, a tady zrovna proti ní se mi nehraje úplně moc dobře, no. Takový, nevím, už jsem právě proti ní prohrála dvakrát, vlastně poprvé to bylo na Štvanici, tam jsem dostala větší világoš než teďka to myslím, že bylo 2x4-6, jestli se nepletu. A tam už jsem jako právě, jak jsem proti ní hrála už jako předtím, tak už jsem věděla nějak, do čeho jdu, protože předtím jsem vůbec nevěděla, do čeho jdu, jak hraje a jako, jak mám na ní hrát a takhle, takže teď už jsem si jako víc očíhla a už jsem víc jako věděla, co tak mám hrát, a zahrála jsem líp, no, takže doufám, že třeba do třetice to už vyjde, no. Tak to uvidíme samozřejmě, asi když se budeš orientovat na ty ITF, tak ona taky objíždí docela dost turnajů, jsem koukala, v Česku už byla taky několikrát, takže předpokládám, že příští rok asi plánuješ nějaký ty ITF minimálně ty stejný, co si hrála ten rok. Tenhle rok si vlastně zakončila jsem asi, dá se říct, i největším skalpem, když si porazila v extralize Viktorii Hrunčákovou, která byla i 43. hráčka světa. Já myslím, že ano. Jo. Jakými zbraněmi si hlavně porazila? Bylo to tím, že si míň kazila, ale vyrovnala se si v té agresivní hře? Jo, já si myslím, že tam to byla úplná jako laser show, mi přišlo prostě. Tam jsme hráli prostě tolik na cíti a prostě lítalo to, tyjo. Vždycky pak mi říkal jako tým, že tyjo, to byly neskušený rány jako od nás. Takže jako já si myslím, že jsem ji tam jako dobře blokovala a kazala jsem míň a vlastně dostala jsem ji potom jako do pohybu víc než ona mě, a myslím, že to rozhodlo. No hlavně tam, ona má hrozně dobrý servis, jako dost dobře umístěný, takže my jsme se tam vždycky drželi servisy a ten, kdo vždycky prolomil ten druhý ten servis a pak se ho udržel, tak vyhrál ten set, a já jsem jí to tam pak víckrát i jsem jí brejkla, takže pak jsem zašla i jako líp returnovat, když jsem si to jako okoukala nějak, kam spíš jako hraje, prostě zprava zleva, jako kam to tak většinou bude hrát, jsem si pak našla, takže to mi dost pomohlo. A takže vlastně tam jako rozhodlo tam servis, return, a potom jako kdo míň kazil prostě, no, a abych vyrovnala tu její agresivitu, takže asi tohle, no. Tam možná byla škoda pro diváky, že se hrálo až na tom vzdálenějším kurtu, který není zas tak dobře, na který se asi zas tak dobře nekouká, jakož tam je ta síť, je to zatím ještě jedním kurtem, kde hrajou, že jo, taky ten zápas. Takže co pro tebe třeba je lepší, když se hraje na tom kurtu, kde je víc diváků a je vidět, že sledují právě ten tvůj zápas, anebo na tom třeba vzdálenějším, který je tak jako osamocený, skoro žádní diváci tam nejsou, tak kde se ti hraje líp? Jo, pro mě to byla hrozná škoda, že jsem nehrála na tom prvním, protože já prostě úplně miluji, když jsou tam ty diváci, a já hrozně miluji takový to publikum, že prostě když se jako tleská, tak je to prostě pro mě takový jako, hrozně mi to pomáhá v té hře, že se potom jako víc uvolním a jsem víc o to taková jakože zapálená, to jsem jako vždycky, ale prostě pomáhá mi to prostě k tomu lepšímu výkonu. A hrozně mě to mrzelo, vlastně já jsem to tam říkala jako týmu, že bych chtěla hrát hrozně na tom prvním kurtu, oni říkali, že to vědí, ale že s tím prostě nemůžou nic udělat, takže bohužel jsem hrála na tom jako vzdálenějším, ale mě to jako nějak úplně extrémně nevadilo, samozřejmě jako radši hraju na tom, kde jako víc diváků, kde se dá víc jako fanit, koukat, takže, ale prostě hrála jsem na tom vzdálenějším, užila jsem si to stejně, ten zápas vlastně. Vyhrála jsem a bylo mi úplně jedno, jako kde jsem hrála, jestli hraju na první nebo na druhém kurtu, hlavně jako, že jsem vyhrála, takže asi tak. Bohužel si ale pro Spartu získala jako jediná ten bod a prostě vyhrál 5-1. Jsou pro tebe tyhle zkušenosti z extraligy hodnotné, protože přeci asi jen
se svým postavením na žebříčku si asi teďka nezahraješ. Samozřejmě na tom ITFku si hrála s velice kvalitníma hráčkama, ale přeci jen, když jsme mohli vidět, kdo se třeba extraligy účastnil, tak byly to, že jo, i byla Petra Kvitová, třeba Linda Nosková, že jo, teďka hrála vlastně za vás, ne za Prostějov, hrála stejně, ta hrála za Prostějov, ale třeba byla tam dřív Belinda Benčič, Jekaterina Alexandrová, tak asi to jsou docela dobrý jména na českou extraligu. Jo, tyjo, já jsem si té příležitosti, jakože mě vůbec nasadili, hrozně jsem si jako vážila, protože to je prostě asi pro každýho sen jako hrát za ten svůj tým jako extraligu, protože jak se jmenoval ty jména, prostě tak to je jako neskutečný, když se takhle ohlídnu za tím, jako kdo to hrál všechno. A teď jsem to hrála já, tak je to takový jako hrozně, hrozně hezký. A tam si pamatuju, že jsme hráli proti, vlastně den předtím jsme hráli a tam mě nasadili úplně poprvé, jakože vlastně úplně první jako zápas prostě na extralize jako za ně, za Spartu. Tak jsem byla úplně vyklepaná, tyjo, ale jako hrozně jsem si to užila, no, jak mě vždycky nasadili, tak jsem byla úplně nadšená, tyjo, že mě nasadili a prostě jsem si to šla užít a prostě dát jako do toho všechno. A hrozně jsem si to užila, hrozně jako cenné zkušenosti pro mě to jsou. Sezonu končíš jako 10. juniorka světa a na 686. místě na žebříčku VTA. Jak jsi s tímto spokojená vlastně v takovém mladém věku? Jako já si myslím, že to není úplně špatný, ale tak cíle jsou samozřejmě vyšší. Asi úplně nechci skončit tady. Ale já doufám, že se posunu ještě jako o dost míst, hlavně na tom ženským. Ten juniorský je hezký sice, ale prostě počítá se ten ženský hlavně. Ale no tak jako jakoby takhle, jsem jako tak nějak jako spokojená s tím, to ne, že bych jako úplně nebyla, ale jak jsem už jako řekla, že prostě ty cíle jsou vyšší a není to úplně to, co bych si jako představovala, ale jakože úplně v pohodě. Blíží se nám rok 2024, de facto nová sezona, už nám začíná, jestli se nepletu, nahráváme 27. United Cup začíná, myslím, zítra nebo pozítří, takže sezona je před námi. Jak máš tedy v plánu kloubit juniorské a ženské turné? Budou ty ženské převažovat před těmi juniorskými? Já si myslím, že spíš ano. Já spíš budu hrát ty ženský, no. Ty juniory maximálně ty Grand Slamy, ale určitě víc bude těch ženských, myslím. Už jsme se o tom částečně bavili předtím, než jsme spustili nahrávání našeho podcastu, si teďka v plné přípravě. Tak mohla by si posluchačům přiblížit, jak vypadaly tvé poslední dny, jak se vlastně připravuješ na tu novou sezónu? Tak já jsem, jak jsem dohrála tu extraligu, tak vlastně teďka byly Vánoce, takže jsem si dala 2 dny volno. A teďka zase jedu prostě ráno, vstanu, jedu na Spartu, tam mám rozcvičku, potom jdu na trénink, večer hraju tak hodinu a půl, ten první, záleží, potom mám pauzu, potom mám většinou, buď mám kondici a pak další hraní, nebo mám hraní a až potom mám kondici, takže další třeba hodinu a půl, nebo prostě záleží, jak si řeknem s trenérem, jako jak se zrovna cítím ten den. Takže zahraju další druhý hraní, pak jdu většinou na kondici. To nemám úplně každý den, ale zase záleží prostě jak kdy. A takže to mám kondici, potom jako samozřejmě další jako posilovna, stretching a takovýhle věci, kompenzační cvičení. A potom už vlastně jenom regenerace, nějaký buď fyzio, nebo masáž, nebo něco takového, nebo kryokomora, něco takového. Ty už jsi zmínila, že v lednu plánuješ cestu na juniorské Australian Open. Máš v plánu, ty jsi říkala, že předtím žádný přípravný turnaj nebude, tak je zatím jenom to Australian Open, nebo už vyhlížíš nějaké turnaje potom, nebo zatím se plně koncentruješ jenom na Austrálii? Tak já se asi teďka plně koncentruju na tu Austrálii. Teďka asi je to jako nejbližší turnaj, který mě teďka čeká, takže teďka se prostě soustředím asi jenom na tu Austrálii a potom až jí dohraju, tak se samozřejmě budu soustředit na ty další, takže vždycky jako asi to, co mě jako čeká nejdřív, tak se na to soustředím jako na 100% a potom, jak to je za mnou, tak zase na další turnaj a takhle, no. Už jste se třeba bavili s trenérem, jak se budete v Austrálii připravovat na ten Grand Slam?
Tak budeme makat samozřejmě. Ale jo, tak my tam jdeme celkem dost dopředu, abych se právě aklimatizovala. Zvykla si na to, budeme tam normálně hrát, dělat tam kondici, budeme vlastně trénovat všechno, takže asi takhle se tam budeme připravovat, no. Dáváš si nějaké cíle do nové sezóny? Tak cíle jsou asi vždycky nejvyšší, no. Ale tak určitě byste mi chtěl podařit nějaký ten Grand Slam. Jestli ne, tak já bych prostě hlavně chtěla, aby ta moje hra se prostě posouvala dopředu, aby jsem se jako zlepšovala, abych měla za sebe dobrý pocit. Hlavně, ať mě to prostě furt stejně baví, protože to je prostě nejdůležitější a hlavně, ať jsem zdravá, to je prostě asi nejdůležitější. Úplně jako ze všeho nejdůležitější, protože jestli nejste zdravý, tak nemůžete hrát dobře, takže asi tak, takže já chci být prostě zdravá, aby mě to bavilo, aby se mi třeba povedl nějaký ten Grand Slam, abych se zlepšovala v té hře, jako jak chci, a aby se mi povedl nějaký ty dospělácký turné už určitě. Davide, jestli tě nenapadá žádná otázka, tak to je od nás všechno, přesuneme se na otázky ze sociálních sítí. Samozřejmě souhlasím, mě teďka úplně nic nenapadá, třeba mám ještě, nebo třeba mě nebo tebe něco napadne během těch otázek ze sociálních sítí, ale jak říkáš, no z toho, co jsme si připravili my, tak je to všechno, myslím, že jsme Terku skvěle rozmluvili. Myslím, že to je taková ta ideálka, když se teďka překlávíme do těch otázek ze sociálních sítí. Samozřejmě těch přišlo docela dost, dá se říct, že asi skoro nejvíc vlastně na Terku, co kdy bylo, takže jsme museli jsme asi nějaký 4-5 otázek vybrat. Na konci můžeme prozradit, že jedna speciální otázka. Davide, začneš, nebo si to mám vzít? Já začnu, když tak vezmu ty první a pak ti předám slovo. Tady jedna z prvních otázek, která přišla, musím říct, že souhlasím s Davidem, že asi na tebe přišlo jedno z nejvíc otázek, co jsme kdy měli, určitě minimálně teďka v prosinci, co jsme měli podcasty s kluky, tak ani na ně nechodilo tolik otázek jako na tebe. Tak ta první, kterou tady pro tebe máme, tak byly na tebe tví rodiče přísní na tvé životní cestě tenisové? Jsou dost, no. Hlavně moje mamka je taková, jakože mě dost komanduje a jsou dost přísný. Myslím, že nejsou úplně jako zas tak přísný, ale prostě myslím, že v takovém tom takovej střed, jakože a já se ale myslím, že to je dobře, že jsou jako takhle přísný, no. Myslím, že mě to tahá jako víc prostě dosáhnout těch lepších výsledků a když jako si tak porovnám rodiče s nějakýma hráčeva a ty mý rodiče, tak já si myslím, že prostě ty mý jako rodiče jsou většinou jedny z těch přísnějších, no. Ale já si myslím, že to je prostě jedině dobře, no. A jak prožívají tvé zápasy? Tyjo, táta je jako dost velký kliděs, takže ten vůbec nedává najevo jako emoce nebo takhle. Ten jako při tom zápase prostě, když se na něj kouknu, tak já prostě jako z něho jde takový klid prostě, že mi dodává takový klid, takový prostě na tom kurtě. Mi to prostě vyhovuje a je klidnej třeba, jak jsem vyhrála na tom US Open to semifinále, tak já jsem prostě jako zakřičela, prostě zvedla jsem ruce nad hlavu, koukala jsem se na něj a tato tam jako tak jako tleskal a nedával žádný emoce najevo a pak jsem se jako zeptal, jestli jako vůbec jako rád nebo takhle a on říká prostě jako určitě, jenomže prostě už jako to už víme prostě všichni, že on nedává ty emoce jako skoro vůbec najevo, ale vevnitř je prostě jako spokojený a rád, ale třeba mamka je jako dost nervózní. Oni jsou oba nervózní při mých zápasech, ale táta to nedává tolik najevo jako mamka, táta to dává jako víc najevo. Ale ta se mnou jako nejezdí tolik na ty turné. Teďka byla jenom v tom Olomouci byla se mnou. A někdy prostě jsem tam. Ale ta je jako větší trošku. Z ní je trošku víc jako, že je nervózní. Ale jako taky ne nějak hodně. Ona už jako ví, že to musí jako krotit, že ví, že mi to jako pomáhá, když vidím, že prostě není nervózní. Ale ona prostě mi vždycky říká, že prostě, že za to nemůže, že prostě nervózní, že to prožívá. A takže asi tak, no. Takže když s tebou nejezdí, tak ti hnedka zavolá, ne? Po dohraném zápasu. Jo, určitě, no. Vždycky pak voláme, tyjo, několik minut a prostě všechno jí vyprávím. A my jako s rodičema máme úplně skvělý vztah, což jsem jako hrozně ráda, prostě.
moje mamka je taková moje jako nejlepší kámoška, že prostě já jí říkám skoro všechno a ta ví prostě o mě úplně všechno. Vlastně, takže vždycky jako s ním mluvím jako dost, jak s tátou, tak většinou táta je se mnou na tom turnaji, takže s ním vždycky prokecám potom vlastně úplně všechno, co se tam dělalo, pak vlastně probíháme vždycky ten zápas, ale s rodičema mám velice dobrý vztah, což jsem hrozně ráda, no. Máš nějaký den volna, kdy úplně vypneš od tenisu? Jo, já mám určitě, já se jako snažím tady to dodržovat, protože jednou myslím, že jsem to nějak, že jsem jako jela hrozně dlouho v kuse a neměla jsem jako moc nějak úplně jako volno, že bych si úplně jako oddychala od toho tenisu a byla jsem z toho úplně jako až posaď, takže jako podle mě je dost důležitý se od toho tenisu jako někdy prostě odpočinout, přijít na jiný myšlenky prostě úplně a pak jste jako namotivovaný o dost prostě víc. A jako ten tenis je dost náročný jako psychicky dost, takže tam je prostě důležitý se dát jako den prostě volna nebo klidně dva, ale já většinou dodržu ten den volna určitě, vždycky jednou týdně. Pak další otázka, kolik hodin denně trénuješ? Asi tak nějak přibližně během roku, jak to máš? No já jsem v začátku roku jsem to netrénovala moc, ale většinou takovej ten průměr teďka jsou takový 2,5 nebo 3 hodky, no. Tenisu. Pak samozřejmě do toho je kondice, ale to jako neberu, jenom takhle jako hraní. Pak jedna otázka, která nás zradila trochu i během našeho domlouvání tohoto podcastu. Někdo z našich posluchačů se ptá, jak to máš se sociálními sítěmi, jestli si je spravuješ sama, nebo to někdo dělá za tebe? Jo, tak, to vás zradilo. Ne, ale tak já mám 2 účty. A jeden je jako můj soukromý, to mám prostě jenom prostě takový ty svý blízký kamarády a ten je soukromý, ten prostě nepovoluje jenom tak každému. A pak mám vlastně druhý, kde mám jako o dost sledujících a ten je jako veřejný a tam prostě ten si nespravuju sama, ten mi spravuje můj strejda a jako samozřejmě on se mě jako někdy ptá, jestli tady to tam můžu dát, nebo tady to ne. Takže jako tak trošku si to i jako spravuju sama, ale spíš jako strejda, jako vede to strejda takhle. Protože jako má na to víc času a víc, jako přicházejí tam jako pak takový ty ošklivý prostě zprávy a asi bude jich jako asi víc, jestli budu hrát nějak dobře, líp. Takže asi je to možná lepší, když to spravuje on, ale posílá mi všechny zprávy, co mi kdo píše, takže. Ale právě teďka přemýšlím, že si to už, že to budeme mít jako oba, ten účet, jak on, tak já, protože pak mi tam prostě píšou třeba kamarádi a on to vlastně, nebo jak jste mi tam psali vy, tak on mi to prostě potom jako nestíhá přeposílat, protože taky má svoji práci a prostě takhle. Takže přemýšlím, že si to prostě teďka to nějak zrovna řešíme, že mi dá prostě to heslo a budeme to mít oba, takže podle mě by to bylo lepší, no. A na závěr podcastu, stejně jako u podcastu s Kubou Menšíkem, tu máme speciální otázku od jednoho našeho hosta, který byl, už to bude pár měsíců zpátky před tebou v našem podcastu, tak Davide, ujmi se této speciální otázky pro Terku. Tak, tímto zdravíme Libora Basíka. Libor Basík se ptá, jak se ti komentovalo na O2 a jestli pan Basík nebyl příliš přísný, tak můžeš tam to trošku popsat. Jo, tak já ho zdravím a byla to hrozně cenná zkušenost pro mě, já jsem se tam hrozně těšila. Já myslím, že jsme to dali až na nějaký druhý pokus nebo na třetí pokus, že tam zrovna ten den disky pršelo nebo takhle. A jo, vzpomínám na to dobře, byla to sranda, já jsem si to užila, ale byla jsem začátku, jsem byla teda jako celkem fest nervózní, protože to bylo jako poprvý a trošku jsem se jako se bála trošku rozmluvit. On mi potom říkal, že se klidně jako můžu jako víc rozmluvit, že můžu jako víc povídat, že mi to jako jde. Že mám trošku jako musím víc mluvit, no a tak pak jsem se jako rozmluvala víc a jako určitě super zkušenost prostě, tady to by si měl jako zažít, podle mě každý, jak kdo si to prostě zažil, tak já si myslím, že je to prostě super takhle do života, jako mít takový jako očkrtnutý, že jsem prostě komentovala zápas v televizi, takže já bych byla ráda další, kdyby mě pozval znova, nebo někdo jiný, já bych si to zkusila znova. Protože
Teď tam budou chlapi, že jo, takže vlastně možná, co se třeba, co, by se, co si myslíš, že by se ti komentovalo líp, ženský nebo chlapi? Tyjo, já vůbec nevím. Tak jako samozřejmě pohybuju se v tom ženským, takže možná o tom jako vím víc, prostě třeba o těch hráčkách nebo takhle. Ale nevím, mohla bych si zkusit ten mužský a potom bych to mohla porovnat. Takže jestli nás Libor poslouchá, tak samozřejmě on nás tam bude rád, že si s tebou bude moct znova zakomentovat. A nebyl moc přísnej, asi ho to zajímá, tak nebyl, předpokládám, když se na to ptá. Ne, on hodnej, nebyl vůbec. Byl na mě hodnej. A pak ještě asi doplňující otázka, že jo, Davide, která je taky od Libora, kdy si spolu půjdete zahrát. Jo, tak to já nevím. Teďka vlastně odjíždím do té Austrálie, tak musíme někdy potom najít společný termín a domluvit se. Tak přiznej, řekni, má to s ním cenu jít vůbec hrát? Jo, tak on mě nějak vyzýval, že nějak na západ, jestli si dobře pamatuju, že si mě porazí nebo takhle, takže já bych si s ním ráda zahrála. A jak myslíš, že by to dopadlo? To já nevím, já úplně nevím, jak teďka hraje, takže těžko říct. Dobře, tak jo, tak Davide, já myslím, že dnešní podcast jsme naplnili, zase taková ta klasická vlastně hodinka 10, že jo, si myslím, že tak akorát. Já si myslím, že Terka na začátku, jak jsme se možná oba dva báli, že bude nervózní, tak nakonec se nám tady rozpovídala pomalé jako Jirka Veselý. Tady my ti moc děkujeme, že jsi přijal naše pozvání a přiblížil si nám i našim posluchačům svoji tenisovou cestu. Já moc děkuji za pozvání, moc jsem si to už s váma užila. Děkuji. Davide, děkuji i tobě, že jsi tu se mnou a s Terkou strávil zase příjemnou hodinku a doprovodil si mě svým slovem. Já taky velice děkuji, Davide, za skvělý komentování, děkujem Terce, že se tak rozmluvila. Jsme rádi, že jsi tady s náma, doufajme, užila znova, nebo takhle, natáčíme i někdy druhé díly, třeba po 2 letech, takže budeme se těšit třeba za další 2 roky a uvidíme, kam se tenisově posuneš. Doufejme, že třeba už do té elitní světové stovky to by bylo moc, moc parádní, si myslím. A nejen s Davidem, ale i celý tiebreak tenis. Asi tohle, co Dave, to vyjde před novým rokem, dá se říct, ne? Je to poslední podcast tohoto tenisového roku, tak jak letošní sezónu tiebreak tenis podcast otevřela Belinda Bencic, tak Terka Valentová ji uzavírá, tak tady seš v dobrý společnosti tohle s Belindou, že Belinda to otevřela letošní ročník a ty ho uzavíráš. Takže my jsme moc rádi za to, že tiebreak tenis posloucháte, že nám stále držíte přízeň a přejeme vám hlavně hodně zdraví do nového roku a budeme rádi, když právě i v novém roce 2024 nám udržíte přízeň a budete nás nadále podporovat a sledovat tiebreak tenis podcast. Přesně tak, jak říkal David, budeme rádi, když nás budete dál sledovat. Za nedlouho se dá říct, vlastně skoro za týden se budeme těšit u dalšího dílu tenisové stopy a vlastně první v novém roce, tak budeme rádi, když vás tam přijde živě co nejvíce a budeme si moc tak o tenise popovídat. Uvidíme, jak to bude s dalšími hosty. Samozřejmě budeme se snažit dál natáčet tiebreak tenis podcasty s hosty. Někdy to je těžší. Na domluvě, jak tady Terka mohla říct, tak vlastně už jsme měli na 22., ale nakonec se dopadlo až takhle mezi svátky, dá se říct, že jo. Takže někdy je to složitější, ale budeme rádi, když vás to bude bavit a když vás to bude bavit, tak nás to taky bude bavit. Ale vždycky dojdeme ke zdárnému konci, že jo, stejně jako s Terkou. Terko, my ti ještě jednou moc děkujeme, budeme ti držet palce v té následující sezóně a na Australian Open a s vámi dalšími našimi posluchači se budeme těšit u dalšího dílu Tiebreak Tennis podcastu a nejdříve u tenisové stopy 8. ledna. Naslyšenou. Naslyšenou. Děkuju moc, naschle.